Práce profesionálního hokejisty už dávno nezahrnuje pouze tréninky a zápasy. Stejně neodmyslitelně k ní patří také řada marketingových aktivit. Přesvědčili se o tom i Bílí tygři, jejichž pondělní trénink byl orámován focením pro potřeby Ligy mistrů. Pudrujte dětka. Hráči se před i po tréninku dostali do péče kosmetičky Michaely Čechové. Řada z nich se v podobné situaci ocitla poprvé v životě. Byl ještě pěkný kluk. Já myslím, že byli všichni krásní a v pohodě. Úplně pohodě. To už se jenom upraví. To byla úprava, rychlá. Nemáme hezký kluky. Přestože na většině hráčích bylo znát, že by raději dřeli v posilovně, nezbytné fotografování brali s humorem. Nepříjemný. Slečno, už jak si vyspěchuji ještě na to, na malovace. No, jdete ještě na jednu fotku. Ne, já pak půjdu do města, jako budu na to. Jasně, jo, kdyby náhodou potkal bych tu pravou třeba. Je to takový delší zdlouhavý, ale asi je to potřeba, k nám to nevadí. Ne, takhle jako, to prostě takový, že takhle nám měl. Mě to nevadí, nějak to k tomu patří, k tomu hokeji, tak nějak s tím nemám velký problém. Užil jsem si to, je to takový zpestření tohodle všeho, co vlastně tady děláme a jo, bylo to příjemný. Vyhovět pokynům fotografa vyžaduje samo o sobě značnou trpělivost, zvlášť když vás spoluhráči rozesmávají. Zapad slunce! Zkušeného Jána Lašáka však jen tak něco nerozhodí. Výsledek si on i fotograf Jiří Princ pochvalovali. To je výborná. To je ono. To je ono. To je ona. Od modrý až na červenou. Tykři rychlý brejky ženou. První, druhej, třetí, čtvrtej. Kluci, půjdeme na to, zaplať pán, musíme rychle, nebo zničíme let, nebo bude blhat. Ta kameramena pošle pryč. Jedna testovací, která možná bude ta nejlepší, jo, takže koukejte 3, 2, 1, fotím.